Dneska si uděláme můj první setup tour. Počkejte. Tak, tady mám svojí, to nejde vidět, ale tady aspoň kabel od té nabíječky. Počkej, já zkusím blesk. To nejde. Tak prostě tady, no to nevidíte, zásuvka. Tady mám svůj počítač, stal 16 000. Tady mám svoji krásnou svítící myš. Tady mám podložku pod tím. Tady mám prostě PC, mám tady Call of Duty, Farming, GTA 5 samozřejmě, Fortnite. Tak, klávesnice svítí. Z toho jsem si to tady na telefonu Alt. A ještě tady tohle, ta F5. Zaostří se. Tohle je ta F5. No a to je prozatím všechno, zatím starec.